Dobrý den, zdraví vás Pavel Říňha a dneska mám zase jedno krátký video pro svůj YouTube účet, kde mě můžete sledovat, a to o tom, jak se člověk bojí často změnit svoje plány a jak když se něco změní, překazí, tak jak buď může být naštvaný, nebo si to může absolutně užít. Nám se teďka stalo, jsme byli na dovolené na Kypru a stala se nám jedna taková věc. Šli jsme na letiště, už jsme měli odjíždět, převčírem to bylo, a tak nějak úplně jsme nepochopili, jak to tam chodí asi. Skočili jsme se ještě na kafičko, protože jsme měli dlouhou chvíli a čekali jsme, a mezi tím nám uletělo letadlo. To letadlo tam sice ještě stálo na runwayi, ale prostě nám řekli, že už se nemůžeme nalodit, že už tam jsou všichni pasažéři, všechny kufry a tak dále. A že jediné, co můžeme udělat, tak si můžeme přebukovat letenku na jindy. No tak jsme tam seděli asi hodinku, přemýšleli jsme, co budeme dělat, protože další letadlo letělo až za 5 dní. A nakonec jsme se rozhodli, já jsem to tak jako nadhodil, co kdyby jsme tu zůstali o těch 5 dní dále, místo aby jsme si kupovali úplně jinou letenku, což by nás vyšlo draho, zůstat o 5 dní dále na dovolen. A teď se rozjeli v hlavě takový ty procesy, jako a co se stane, jako co to bude znamenat, a co na to řeknou ostatní, já nemám nějakou práci a tamhle to a tamhle to. A opravdu bylo třeba vystoupit z komfortní zóny a uvědomit si, že se vlastně nestane vůbec nic, že prostě je to změna, je to něco, s čím se absolutně nepočítalo, ale prostě když to udělám, tak si to můžu buď užít, nebo se můžu vztekat, že mi prostě propadla letenka, že mi uletělo letadlo a být z toho naštvaný, anebo si dát 5 dní, dalších 5 dní skvělých dovolen. Takže teď tady sedím u bazénu na Kypru ještě dalších 5 dní až do čtvrtka a užívám si to. Jsem nadšený z toho, že mi uletělo letadlo dokonce. A mnozí by to nepochopili, ale určitě doporučuji se občas odvážit, změnit plány a přijmout to, že se něco stalo, a nesnažit se za každou cenu dosáhnout toho, aby jsem se vrátil na původní kolej, což jsem mohl udělat tak, že bych koupil jiné letenky nebo letěl někam do Frankfurtu a pak do Prahy dojel nebo něco takového. Ale ne, já jsem tomu dal volný průchod. Já jsem si říkal, jo, tak to asi tak má být a dáme si ještě 5 dní dovolen. A nemusí to být vždycky jenom u letenek. Zamyslete se nad tím i u běžných věcí v každodenním životě. Jestli pokud, když se něco změní, když se změní podmínky, jestli to neznamená, že na to máte přistoupit a prostě ty věci udělat podle toho, jak vám aktuální podmínky přihrávají tu příležitost novou, chopit se jí a jít do toho. To je můj krátký vzkaz, který mě teď tak napad, o kterém jsem přemýšlel, když jsem tady seděl, a který jsem se rozhodl nahrát a poslat vám. Tak děkuju a uvidíme se tento víkend na Inner Winner u těch z vás, kteří tam budou. Ahoj.